Dnes vás tady přivítám já, Jitka Faulknerová z České informační agentury životního prostředí. Seminářem vás bude provádět kolegyně Marie Scott z České asociace paraplegiků, stejně tak jako kolega Jan Matoušek. A zároveň jsme připojili i kolegyni Evu Kellner z Weinviertel Tourism, která vlastně podobnou aktivitu bude organizovat na druhé straně hranice za několik týdnů, řekněme. Teď tedy k tomu, co nás dneska čeká. My jsme připravili webinář o tom, jak správně informovat o dostupnosti bezbariérovosti vašeho zařízení na vašich internetových stránkách. Nejsem si jistá, jak dobře jste seznámeni s platformou Teams, takže pokud byste se chtěli něco zeptat, můžete zvolit takzvaný chat, to je ta bublina vedle seznamu. Poprosím všechny, co se přihlašují a nemají vypnuté mikrofony, abyste je vypnuli, případně poprosím kolegyni, aby vypnula mikrofon všem, co nemluví zrovna. Když se chcete na něco zeptat v Teamsu, můžete použít chat, je tam ruka, zvedáte ruku tím, že se chcete na něco zeptat. Případně můžete se zeptat anonymně prostřednictvím aplikace Menti.com, ke které se přihlásíte přes QR kód, který vidíte na obrazovce, případně zadáním číselného kódu, který je uveden nad tím kvérkem. Jestli chcete, můžeme to rovnou vyzkoušet, protože tam na vás máme první otázku a to je to, odkud se k nám dneska připojujete. Můžete zkusit napsat, kde momentálně sedíte u počítače, protože víme, že jsme kromě toho, teda, že my organizátoři máme sídlo v Praze, kolegyně Marie Scott je domestifikovaná ve Skotsku, někteří z vás jsou z Brna, někteří z vás jsou přímo ze Znojma, tak nás jenom zajímá vlastně to tím a odkud mluvíme, protože jsme vlastně i ve spolupráci s Centrálou cestovního ruchu Jižní Morava nechali tento webinář, řekněme, zpropagovat a informovat o něm vlastně i přes jejich informační kanály, takže víme, že nebudete pravděpodobně všichni jenom ze Znojma. Znojma tady zatím nemáme nikoho, ale tak nevím, jestli se vám chce se připojovat k Mentimetru nebo ne. Každopádně, až začne prezentace, která za chviličku předám kolegyni Marie Scott slovo, tak tato platforma vám zůstane otevřená a vy do ní budete moci zadávat své dotazy. Takže děkuji za vaše odpovědi. Zatím teda s námi komunikuje 10 lidí, což si myslím, že je tak akorát v tomto složení, jaké tu jsme. Takže já bych řekla, Maruško, že je čas, že já přestanu sdílet, začni sdílet ty a můžeš začít se svojí prezentací. Už je čas. Tak, počkáte, já tam hodím prezentaci a hned začnu povídat. Tak, dobrý den. Já se ještě jednou představím, jmenuji se Marie Scott, pracuji v České asociaci paraplegiků právě na projektu CE Spaces for All, neboli Střední Evropa místa dostupná všem. Dnes vás provedu webinářem. Všichni jste se přihlásili na webinář, kde budeme povídat o tom, jak si jednoduše udělat jakýsi souhrn informací, který by sloužil pro lidi s postižením k tomu, aby zjistili, nakolik je vaše zařízení bezbariérové. Než se k tomu dostaneme, k takzvanému průvodci přístupnosti, tak vám ukážu výsledky z toho mapování, protože ten evropský projekt už
jede od března 2023, takže my už jsme mnoho turistických zařízení zmapovali, tak o to vám něco povím. Pak se koukneme na to, jak teda na webové stránky a kam nejlépe toho průvodce umístit. Ukážeme si příklady a pak řekneme si ještě něco o tom, jak byste mohli dál zpropagovat ty svoje bezbariérové služby. Tak, já jsem většinu svého života prožila, tak jako asi většina z vás, chodící, běhající, prostě plně fyzicky mobilní. Samozřejmě jako všichni jsem strašně ráda jezdila na dovolený, většinou jsem někde buď pobíhala po horách nebo jezdila na kole. A hrozně ráda jsem taky jezdila na koni, což se mi stalo osudným, protože jednoho krásného prosincového rána jsem z koně spadla do úplně nové reality životní a tou je život na invalidním vozíku. Tady ta fotka ve prostřed, to je, když jsem ležela jako placka ještě v motolské nemocnici po 2 operacích. Tenkrát jsem pracovala na americké ambasádě jako zdravotní sestra a tady mariňáci mě přišli navštívit a škoda, že jsem to neviděla, jak šlapali skrze nemocniční koridory, protože prý to bylo hrozně pěkně. A já jsem tam ležela jako placka na posteli, nicméně naštěstí to netrvalo dlouho, takže jsem se za několik měsíců trošku otrkala, něco si odžila, hodně zanadávala. A teďka jezdím na invalidním vozíku, už tomu bude skoro 15 let a cestování jsem nezavrhla, naopak cestuju možná ještě o to víc a moc se mi to líbí, ale samozřejmě přináší to úplně jiný výzvy, protože si zařídit dovolenou, která by byla přímo bezbariérová, není úplně jednoduchý a o tom taky trošku ten náš webinář bude. Já nejsem jediná, samozřejmě na světě nás je takovýchhle lidí s postižením mnoho. V Evropské unii je to, říká se, každý 4. člověk. V Evropské unii je už víc než 100 milionů lidí, kteří mají nějaký zdravotní handicap. A v České republice potom se říká, že to je 13% z populace. Tak, než přejdeme k tomu, jak teda si vytvořit takový ten jednoduchý souhrn informací o přístupnosti, tak bych se chtěla zastavit u toho, proč vlastně ten webinář děláme a proč je to pro nás tak důležitý. Říkám pro nás, jako pro nás lidi se zdravotním postižením, protože do této skupiny veselí já taky patřím. Většina z nás, když si hledá dovolenou, tak ty informace o přístupnosti zařízení hledáme na webu. Když to místo nemá informace o přístupnosti, nemá tam třeba informaci ani o tom, jestli mají ubytování bezbariérový pokoj, tak nabídeme dojmu, že to zařízení není přístupné a jdeme hledat někam jinam. Většina lidí je motivováno k návštěvě turistického zařízení právě na základě informací o přístupnosti. Ve Velké Británii, konkrétně teda v Anglii, už docela dlouho sledují vlastně ten jakoby fiskální potenciál osob se zdravotním postižením. A tady to v minulém roce vyčíslili na 14 miliard liber, co ten turistický průmysl vlastně čerpá od lidí, turistů se zdravotním postižením. Takže to je prostě spousta peněz. Co se také zjistilo ve studiích, z kterých tady čerpám, je to teda jednak studie UN's Access Guide z Británie a pak jsou to ještě taky další studie, o kterých budu mluvit dál, tak se tam zjistilo, že lidi, kteří mají postižení, často jezdí na delší dovolené, protože když už se k tomu vyhecujou, stráví na tom spoustu času, že to všecko naplánujou, spunktujou přátelé, rodinu, aby jeli s nimi, tak většinou na tom místě už nějaký čas pobydou. Většinou jezdí i s doprovodem, takže je to větší skupina lidí, rodina nebo minimálně partner a vrací se zpátky, protože když už se jim někde líbí a je to přístupný, tak se tam vracíme rádi zpátky. Czech Tourism si dělal taky takový svůj průzkum v roce 2021 a vlastně zjistil taky podobná data, jako zjistili v Británii, takže většina lidí s postižením ráda cestuje a cestují pravidelně.
vybírají si místa právě podle toho, jestli jednoduše najdou informace o přístupnosti na stránkách toho poskytovatele. Často cestují s doprovodem a když už se vydají třeba na nějaký jakoby odpolední výlet, tak tam většinou zůstávají i přes noc, protože že než se tam dopravějí, je to často pro nás jakoby víc časově náročný, než třeba pro běžného turistu, tak tam často zůstávají i přes noc, což je zase další položka finanční, kterou my jako turisti zaplatíme a vy jako poskytovatelé, provozovatelé můžete zkasírovat. Co bylo zajímavé je v této studii, že Jižní Morava byla na druhém místě v oblíbenosti. Praha byla až za Jižní Moravou, na prvním místě teda byly Jižní Čechy. A 33% vozíčkářů utratí 50 až 100 tisíc za svou dovolenou každý rok, což taky úplně není zanedbatelná částka. Všechny tyhle zdroje, z kterých tady čerpám, tak budete mít prezentaci, kterou vám potom pošleme, takže když potom budete si chtít dohledat ještě další informace, tak je to budete mít k dispozici. Tak my jsme v rámci projektu zatím zmapovali 34 turistických zařízení. Na Znojemsku, vlastně dejme tomu na Znojemsku, to Dolní Rakousko, který je tím naším vlastně dalším partnerem v té pilotní oblasti, tak ty tam zmapovali mnoho dalších a našli jsme spoustu krásných zařízení, které byly bezbariérové, ale prostě de facto nikdo si nedává informace na svoje internetové stránky. Takže v tom internetovém prostředí, když člověk hledá přístupnou lokalitu, tak jako kdyby neexistovala. Tady vám ukážu na grafu, jak jsme si to trošku rozkouskovali, takže zmapovali jsme ubytovací zařízení, těch bylo 8. Ten první ta první modrá data je celkový počet těch zařízení. Oranžová je informace o tom, jestli poskytovali bezbariérové služby, takže třeba v tom ubytování vidíte, že z těch 8, co jsme navštívili, tak 8 měli krásné bezbariérové pokoje. Zmínka na webu, to znamená jenom věta, třeba máme k dispozici bezbariérový pokoj a nic víc, což je fajn, ale proto, aby jsme si udělali obrázek, jak to tam vypadá a jestli bychom to zvládli, je to informace nedostačující. Takže jsme vrtali ještě dál. A ten další světlezelená informace je o tom, jestli jsou tam bližší informace o té službě, konkrétně teda o tom bezbariérovém pokoji, jestli jsou tam fotky, jestli jsou tam informace, nějaký popis. Takže to měl jeden z hotelů a vlastně informace o celém tom zařízení, včetně parkování pro invalidy, jestli je třeba přístupné wellness, jestli je přístupná restaurace zařízení a tak dále. Ten průvodce přístupnosti, o kterém teďka hovoříme, tak to vlastně nemělo žádné z těch zařízení. Takže proto jsme teda vytvořili průvodce přístupnosti a o něm začnu povídat hned. Ještě než se k tomu dostanu, tak vám chci ukázat tady ty 3 tabulky. Tady je vlastně přehledně popsáno, co jsme v těch turistických zařízení mapovali. Celkové hodnocení, jak vidíte dole ty vozíčky, tak z těch 8 hotelů, konkrétně tady, 6 hotelů byly plně bezbariérový, byly krásný, hned bych se tam vydala, taky do některých jsem se už i vydala. Ale jak vidíte tam dole ty 3 poslední řádky, tak informace na webové stránce nebyly žádný, takže mnoho potenciálních zákazníků si může myslet, že tam k dispozici nic není a můžou hledat dál a ty hotely a turistická zařízení mohou takhle přijít o své zákazníky. To samé jsme udělali u restaurací, my tomu říkáme jídlo pití, protože tam byly restaurace, vinotéky a další. Tam teda ta přístupnost nebyla tak dobrá. Jako nepřístupná zařízení jsme brali ta, kde se člověk na vozíku nedostal na toalety, které byly teda moc malinký, nedostali se tam na toalety, protože to samozřejmě, jak si dovedete představit, když se někam jdete najíst nebo napít a nemůžete si dojít na WC, tak to je prostě velká bariéra.
Další jsou volnočasové aktivity, jsme to tak nazvali, tam jsou muzea, dále například krytý bazén ve Znojmě a tak dále. Já jsem vám všechny tyhle ty tabulky posílala v e-mailu, když s pozvánkou, nicméně ještě vám je pošleme znovu po webináři, kdybyste se na to chtěli podívat detailně. Tak, průvodce přístupnosti. Tak jsme nazvali jakýsi tento souhrn informací. My jsme se inspirovali v zahraničí, tam tomu říkají Accessibility Guide, takže jsme to tak jako přeložili a nejblíže jsme došli k průvodce přístupnosti. Máme 3 návody, jeden je na ubytování, jeden je na gastronomii a ten třetí je na volný čas, tedy muzea a tak dále. Tyhle ty návody, které jsme vytvořili, si můžete už teď zdarma stáhnout na webových stránkách České asociace paraplegiků. Opět dostanete po webináři odkaz, kde si je můžete stáhnout a využít. Všechny ty průvodce jsou koncipované stejně. Představte si to asi tak, jako když někam jdete na dovolenou, tak co vás tam čeká od zaparkování, od parkoviště směrem ke vchodu, jak vypadá vchod, když se jedná třeba o restauraci, jestli se dostane člověk s handicapem do toho posezení, pokud je to třeba divadlo nebo muzeum, tak jestli se k tomu cíli, kterým teda v tomto případě může být nějaká muzejní expozice, jestli se tam dostane bez překážek a pokud jsou tam nějaké pomůcky, jak se tam dostat, tak je potom říct, které to jsou. Důležité je sociální zázemí, takže jak vypadají toalety, u ubytování navíc teda pokoj a jestli je k dispozici nějaká asistence. Tak a já se teďka vrhnu teda na jednotlivé části toho průvodce. Než začnu, jsou tady nějaký dotazy? Jitko? Pardon, mluvím do vypnutého mikrofonu. V chatu zatím dotazy nejsou a v Mentimetru taky ne. Takže můžu pokračovat. Tak pokračuju dál. Snad ještě nespíte. Tak, první položka toho průvodce přístupnosti je parkování. Většina lidí s handicapem, vozíčkářů jezdí na dovolené autem, protože si sebou vezou spoustu harampádí. Pro nás je důležitá fotografie umístění toho parkovacího místa vzhledem ke vchodu, takže tady třeba na tom prvním obrázku krásně vidíte, že si může člověk na vozíku představit, kde to parkování je a krásně se po asfaltu dostane k hlavnímu vchodu. Další fotka je detail toho parkovacího místa se značením. To značení by mělo být na komunikaci a potom na značce. Pokud třeba máte restauraci a nemáte své vlastní parkování, tak můžete třeba na Mosaic mapu, o kterém budu mluvit dále, zjistit, kde jsou nejbližší veřejná parkovací místa pro invalidy a dát tam tuto informaci, aby jste vlastně jakoby pomohli tomu zákazníkovi k vyhledání parkoviště. Samozřejmě nedávejte tam SPZ-ky aut, když budete fotit své parkování, protože to by tam nemělo být. Další položkou je přístup. Tady se jedná o to, že když člověk vyleze z auta, jak se dostane z toho parkoviště do vašeho zařízení. Tady na té první fotce je to teda se šipkou, takže vystoupím na vyhrazeném parkovacím místě a po krásném chodníčku se dostanu do restaurace. Tady na té další fotce třeba tam bylo parkovací místo nahoře, muselo se sjíždět dolů z kopce po kostkách, takže zase pokud je tam takovejhle terén, který třeba není úplně hladký, tak jenom do toho průvodce zmínit, parkoviště je nahoře na kopci, musíte si k hlavnímu chodu po mírném kopci a je to po kostkách. Úplně stačí a vyfotit. Jak vypadá vstup? Tam je důležitá ta úvodní fotografie na šířku, kde je takový ten celkový pohled toho zařízení. Tady třeba vidíte, že je vidět ta příjezdová rampa, což je pro nás hezky si to prostě dovedeme představit, jak se tam dostaneme. A potom tam musí být detail vstupních dveří, takže pokud tam je to v rovině, tak vyfotit a vyfotit i tak, aby byl vidět chodník, aby byl vidět přímo ten vjezd
a podlaha v těch vstupních dveří. Pokud tam máte nájezd, lyžiny, rampu, vyfotit a jakoukoliv důležitou informaci k tomu přidat a úplně to stačí. Další je interiér. Záleží teda, o jaké zařízení se jedná. Pokud je to hotel, tak nás zajímá, jak se člověk dostane k recepci, když je tam hotelová restaurace, jestli se dostane k tomu posezení. Pokud se jedná o třeba muzeum, tak do kterých expozic se člověk na vozíku dostane. Jestli je tam výtah, tak vyfotit výtah. O tom budu povídat na dalším slajdu. Prostě udělat takový výčet toho, co je přístupné. Pokud je tam nějaká expozice, která z nějakých důvodů přístupná není, tak tam jenom zmínit, že prostě expozice XY zatím přístupná není, aby si prostě člověk udělal představu, kam se dostane a kam ne. Ten poslední obrázek tady ještě dole, to je z restaurace. Tam je ideální také vyfotit vlastně to místo, kde se sedí, a když je tam třeba schůdek, jako tady v tom případě takový malý schůdek, který v mnoha případech není velký problém, ale zase jenom dát vědět, že do té části jídelny je malý schůdek a vyfotit ho. Jde vlastně o to si to jakoby představit, jak byste tam na tom vozejku výjížděli, a pokud tam je nějaká překážka, tak ji vyfotit a říct, že tam je, a co nejlíp ji popsat. A už to potom nechat na nás, jestli to pro nás bude nějaká překážka nebo ne. Tak, důležité je taky, jestli je přístupné posezení venkovní, jak v restauracích, tak i v ubytovacích zařízení. Tady na tom prvním obrázku je krásně vidět, že tam je hezká zámková dlažba k tomu posezení, a pak nás taky zajímá detail, kde se sedí, jaké jsou tam stoly, když třeba jezdí lidé na velkým elektrickém vozíku, tak třeba si potřebují občas ten stůl nějak posunout, tak jestli je tohleto možný. Tak ještě se vracím k tomu výtahu. Když se fotí výtah, tak tady ta první fotka je správně vyfocený výtah, takže je to vlastně fotka z dálky a je tam vidět i ten manévrovací prostor před tím výtahem. A ta druhá fotka, to je příklad špatně vyfoceného výtahu, protože vlastně je tam vidět jenom část toho výtahu bez toho příjezdu. Jo? Já vím, že asi jako málo kdy bývá schod do výtahu, nicméně vždycky, když se fotí dveře kamkoliv, tak vyfotit ty dveře i s prahem a prostě s tou podlahou, protože pro nás, pro vozíčkáře, my potřebujeme vidět vlastně ten příjezd, aby jsme si udělali představu, jak je tam třeba velký práh. Tak, než se dostanu k toaletám, tak jenom vám tady chci ukázat pro představu, proč furt je pro nás důležitý, když vidíme fotky, aby tam byl celkový pohled a aby tam bylo dostatek místa. Tady jsou vlastně dva nejzákladnější způsoby, jak se člověk na vozíku přesunuje na toaletu. Proto potřebujeme místo zepředu a ze strany, protože si potřebujeme s vozíčkem přejet k míse a tam si potom přehupsnout. Takže tady ta první fotka bezbariérové toalety je krásně vyfocená. Vidíte, že to je fotka jakoby zase takový celkový pohled, aby si mohl člověk představit, jaký je tam ten manévrovací prostor. Takže tady z té fotky já krásně vidím, že se dostanu k umyvadlu, že se dostanu ze strany k míse, ze předu k míse a jsou tam madla. Takže všecko, co potřebuji, na fotce mám. Ideálně je ještě udělat detail přímo toho záchodu z madly, ale samostatná fotka jako taková je nedostačující, prostě ideálně vyfotit od dveří celou tu místnost té toalety. Tak, u ubytování jdeme k bezbariérovému pokoji, takže tam je potřeba samozřejmě podle toho návodu vyplnit několik těch atributů a zase fotky jsou stěžejní, takže potřebujeme celkový pohled na ten bezbariérový pokoj, jako je na té první fotce. Pak jsem vám tam dala zase příklady dobře a špatně vyfoceného vchodu, takže když vcházíte do hotelového pokoje, tak ideálně zase vyfotit ty vchodové dveře. Ta fotka, která je správně, jak vidíte, tak je tam vyfocená podlaha před vchodem, podlaha přímo v tom pokoji a je tam hezky vidět, že tam je malý schůdek, který pro mnoho vozíčkářů není problém, ale když je třeba nad 2 cm, tak je dobré to tam napsat, aby s tím člověk počítal. A ta
Fotka úplně dole, tam je zase špatně vyfocená fotka, protože vlastně je tam uřízlá ta podlaha, takže kdyby tam byl schod, tak vlastně si to nemůžeme představit, nevíme, jak to tam vypadá. Koupelna v bezbariérovém pokoji. Zase je to vlastně podobné jako s tím sociálním zařízením. Ideálně vyfotit od dveří celkový pohled na koupelnu. Tady zase ta fotka je krásná. Vidíme to, že se dostaneme k umyvadlu, dostaneme se na záchod, máme tam madla, je tam sklopná sedačka, není tam žádný schůdek mezi podlahou té koupelny a podlahou toho sprchovacího koutu. Jsou tam madla, takže za nás krásná fotka, která vypovídá o všem, co potřebujeme o bezbariérové toaletě vědět. A ten obrázek tady vpravo se šipičkou, tam jsem jenom ukázala příklad toho, jak je důležité pro nás vědět informaci, jestli je tam nějaký výškový rozdíl mezi podlahou v té koupelně a podlahou v tom sprchovém koutu. Tahle koupelna byla nabízená jako bezbariérová koupelna, která pro mnoho vozíčkářů by byla jakž tak schůdná, pokud se tam dá třeba plastová židle, ale pro mnoho vozíčkářů je to nepřístupná koupelna, protože je tam i veliký ten rantl, veliký ten výškový rozdíl v podlaze. A samozřejmě nejsou tam na záchodě madla, ten sprchový kout se vlastně otevírá, takže pro člověka, který má třeba širší vozík, by se tam třeba nevešel. Ale tahle fotka je hlavně spíš pro demonstrování toho, že je důležitý dát informaci o tom, jestli je tam jaký je tam ten výškový rozdíl podlah. Tak důležitou informaci, kterou potřebujeme vědět v průvodci, je také to, jestli se dostaneme na balkon nebo na terasu, popřípadě na zahradu. Většina samozřejmě bezbariérových apartmánů, pokojů bývá v přízemí, takže tady je třeba krásně zase vidět, že přímo z toho bezbariérového pokoje se dá vjet na zahradu, kde je krásná dlažba. Na první fotce je balkon vyfocen z pokoje, a je tam zase hezky vidět, že tam je přidána taková dřevěná rampička, takže všechny tyhle ty detaily je dobré tam vyfotit a popsat, aby vozíčkář věděl, jak se snadno dostane na balkon. A poslední položka, nebo předposlední položka toho průvodce je okolí. U ubytování nás zajímá, jestli je tam zahrada, jaký je tam povrch, jaký je tam terén. Jak si dovedete představit, pro vozíčkáře je nejhorší štěrk, ty malé kamínky, protože do toho se boří kolečka, tráva udusaná, jakž takž, ideální samozřejmě chodník. Pokud to nemáte, vůbec nevadí, jenom tam dejte informaci o tom, jak ten exteriér vypadá. Často třeba už teďka bývají i hřiště pro děti, takže jestli je to třeba na štěrku, nebo jestli je to na trávě, a zase vyfotit a jenom prostě podat co nejvíce informací o tom, jak to tam vypadá, a úplně stačí. Tak a poslední položka průvodce je asistence, po případě pomůcky. Takže, jak tady vidíte na první fotce, to jsem já. Vždycky, když někam jedu, tak jedu ověšená jak vánoční stromeček, máme strašného haraburdí. Takže jednak teda ideálně, když třeba si dáte do průvodce, jestli je tam možnost zavolat na recepci a někdo by mohl pomoct třeba s vyložením tašek a odnešením do pokoje. Pokud v hotelu je wellness, je tam bazén, tak zase dát fotografii a popis toho, jestli je tam třeba zvedák do bazénu, po případě další pomůcky. Tak, já se zeptám teďka, Jitko, jsou nějaký dotazy, protože teďka jsem prošla všechny ty části. No, dotazy nejsou. Dotazy nejsou. No, spíš bych vás chtěla vyzvat, jestli vás toho třeba něco zaujalo, jsme tady v takové menší skupince, klidně si můžete vzít slovo, pustit mikrofon a začít mluvit. A jestli ne, tak si myslím, že můžeme jet dál. Tak, snad ještě nespí.
Takže teďka bych teda přešla na to, jak a kam na těch internetových stránkách si toho průvodce můžete dát. Nám jde o to, aby to aby byl jednotný název a jednotná ikonka. To je z důvodu toho, aby si zákazník snadno a rychle ty informace o přístupnosti dohledal. Takže, jak jsem říkala na začátku, ty 3 návody, které jsou ke stažení zdarma na internetu, na webových stránkách České asociace paraplegiků, tak je tam i ikonka právě průvodce přístupnosti, je tam v několika barevných provedeních, takže si to můžete vybarvit, zabarvit podle designu vašich webových stránek. Ráda bych tady upozornila u ubytování, že pokud máte bezbariérový pokoj, tak samozřejmě si ho ještě dejte s tím popisem do vlastně toho výběru ubytování. A ideální je, když ten pokoj bezbariérový se dá i přímo zarezervovat. Já vám tady ukážu příklad, abyste věděli, o čem mluvím. Tak, tady mám příklad ze zahraničí, tohle je tady hotel v Aberdeenu. Takže když přijdete na stránky hotelu, najedete si tady na rooms místnost nebo pokoje, kliknete si na to a sjedete si tady níž a máte tady výběr standardních pokojů, jedete dál. A tady už potom dole máte i bezbariérový pokoj, accessible room. Když byste tady na to klikli, tak se vám ukáže přímo teda popis toho hotelu s fotkama, o kterých jsme teďka mluvili, a můžete si ten pokoj přímo i zarezervovat. Tohle je úplně ideální, protože si člověk může přímo podívat, co ho tam čeká, jak ten pokoj vypadá a přímo si ho zarezervovat. Ještě vám ukážu další příklad. Tohle jsou takové jako chaloupky, nebo máme zde v angličtině, self-catering cottages, a teď úplně mi vypadla čeština, prostě chatky k pronájmu, a tady to mají zase udělaný jinak, takže tady, když kliknete na rooms, neboli pokoje, tak se vám ukáže tady Accessible Studio, mají tam teda bezbariérové ubytování, a když si jdete níž, tak tady zase kliknete, tam se vám ukáže celá paleta vlastně tady těch fotek, jak vypadá kuchyň, jak vypadá sezení, ložnice s koupelnou a tak dále. A tady přímo vpravo vidíte, jestli je přímo ten apartmán k dispozici a můžete si ho rovnou zarezervovat. Tak to je pro nás úplně ideální. Tak a já se vrátím zpátky k prezentaci. Ještě bych ráda upozornila, že až si průvodce přístupnosti vytvoříte a na své internetové stránky, doufejme, umístíte, informujte o tom své zaměstnance, protože věřím, že mnoho zaměstnanců už telefonicky nebo e-mailem zodpovídalo dotazy na přístupnost vašeho zařízení a třeba to vůbec nezaregistrujou, že ty informace už teď máte na internetových stránkách, tak jenom informovat zaměstnance o tom, jaké informace v tom průvodci jsou, a aby věděli, kam potom ty zákazníky odkázat. A jdeme dál. Tak, ráda bych vám teďka ukázala příklad Hotel Premium ve Znojmě, který vlastně s námi spolupracuje od začátku projektu. A my jsme teda tam udělali mapování, tak jako v jiných zařízeních. Zjistili jsme, že mají krásný pokoj, ale zase nic na internetových stránkách, žádné informace. Takže můj kolega Honza Matoušek, který ho tady vidíte na fotce, tam zajel s návodem, který máte zdarma ke stažení, jak jsem říkala. Prošli si jednotlivé typoložky toho v tom návodu, dofotili nějaké fotky, když bylo potřeba ještě něco doměřili, a pak si to vložili na své internetové stránky a vypadá to takhle. Když je najdete na Hotel Premium, tohle nechci, to zavřu, tak tady nahoře vidíte tu ikonku, o které jsem vám říkala, je tam ten vozíčkář, průvodce přístupnosti, na ní kliknete a ukáže se vám průvodce přístupnosti. Takže začínáte parkováním, tady je nějaký krátký popis, je tady vyfoceno vyhrazené parkovací místo před vchodem,
pak se postupuje ke vstupu, takže tady je zase vidět vlastně celková fotka toho hotelu, aby si člověk představil, jak se tam dostane. Tady hlavní vstup, je tam potom detail toho vstupu a detail přímo vstupních dveří, krásně vyfocená i podlaha. Člověk si dokáže představit, jak jsou široké ty vchodové dveře a ví, že jsou automatické. Interiér, takže tam potom s popisem a fotkami máte recepci. Tohle to je bezbariérová toaleta v lobby hotelu. Tady je vnitřní hotelová restaurace, zase krásná fotka i přímo s tím posezením. Tady je venkovní zahrádka, která vidíte, že je po schodech, takže tam v tom popisu je napsáno, že teda na zahrádku je to po schodech. Pak wellness centrum, zase recepce vyfocená, jak se tam člověk na vozíku dostane, tam do wellnessu mají vlastně používají servisní výtah, tady je hezky vyfocený i ten výtah právě i s tím přístupem, vyfocená šatna wellness centra, jak vypadají sprchy, tady vidíte, že ty sprchy teda nejsou bezbariérové, ale je tam ta informace a ve wellness centru je takovýhle obyčejný záchod, jak se vstupuje do saun a potom se teda přechází k bezbariérovému pokoji. Tady je chodba, detail vstupu do pokoje, vyfocený celkový pohled toho pokoje, aby si člověk představil, kolik je tady manévrovacího prostoru, takže já už si tady krásně dovedu představit, že tady se vyjedu vozejkem, tady mám spoustu místa vedle postele, abych přeskočila do postele. A tady zase detail té koupelny. Hezky si dovedu představit, že přeskočím tady si na židli, když se budu chtít posprchovat. Ze strany se dostanu k toaletě, mám tady madla a tady ještě teda detail zase té sprchy. A poslední tady okolí hotelu, takže je tady dlažba a asfaltové silnice v okolí a je tady prostě takováhle fotka pro představu. A tyhle ty informace jsou krásně zpracované, jsou tam vypovídající fotky a myslíme si, že to i na těch webových stránkách vypadá hezky. No. Je to teda tady pod tou ikonkou a potom, když byste si sjeli úplně do toho zápatí, tak tady ještě průvodce přístupnosti, když na něj kliknete, tak se dostanete vlastně úplně na ten samý dokument. Takže takhle je to úplně krásně zpracovaný a my jsme moc rádi, že Hotel Premium byl takovou první vlaštovkou a vyzkoušeli to a krásně se nám to osvědčilo. Tak, já zase jedu zpátky do prezentace. Jitko, nejsou nějaký dotazy? Nejsou. Můžu pokračovat? Tak jo, tak ještě bych ráda jenom upozornila na to, že ten průvodce přístupnosti je vlastně průvodce zákazníka tím daným zařízením. Není to žádné hodnocení, my tady se nesnažíme o to vlastně ohodnotit všechny atributy té bezbariérovosti. Přestože samozřejmě by bylo ideální, kdyby veškerá turistická zařízení splňovala atributy té bezbariérovosti podle platné české legislativy. Nicméně v průvodci nemusí být vlastně všechny ty atributy naplněny, ale cíl je, aby o těch důležitých informacích byla vytvořená fotodokumentace a krátký popis, tak aby člověk jako já, než se na místo vydá, aby jsme si prostě mohli udělat představu, jak to tam vypadá. Takže negarantuje dodržení všech parametrů bezbariérovosti, pouze přináší informace o přístupnosti. Tak a teď bych vám ukázala ještě další příklady. Tak, jdem tady dál. Takže tady je příklad, třeba krásný příklad Technického muzea v Brně, pro který vytvářeli videoprůvodce i z paracentra Fénix. Takže ideálně tady navštivte nás a tam, kde jsou informace o otevírací době a tak dále, tak se tady dá sjet osoby se zdravotním znevýhodněním. Na to se klikne, tady přímo mají i ještě výběr, takže dám s omezenou pohyblivostí a už tady vidím ty informace.
Jo, je tady i krásný videoprůvodce a takže ten vlastně má stejnou vypovídající hodnotu jako ty fotky. Takže to je jeden příklad. Pak vám ukážu třeba příklad tady v Anglii. Tohle je zase další místo. Tady si najedete, naplánujte si návštěvu a tady už zase accessibility, přístupnost, takže si kliknete. A tady už máte zase další bližší informace. Teďka se hodně rozmohly ty videoprůvodce, takže ty ho tady mají taky, ale potom tady mají samozřejmě i informace i podle toho našeho průvodce. Takže parkování, kde jsou parkovací místa, je tam 17 vyhrazených parkovacích míst, jestli tam mohou asistenční psy, kde a kolik mají bezbariérových toalet. Tady v Británii už jsou v té bezbariérovosti hodně dopředu, takže tady vlastně se prakticky nestane, že by turistické zařízení nemělo bezbariérové záchody, takže tady spíš jde o to jenom říct, kde jsou a kolik jich je. Pak jsou tady popisy, jak vypadají ty cesty v tom parku a tak dále. Samozřejmě ty fotky tady jim chybí, ale mají to tady všecko v tom videoprůvodci. Tak to byla taková ty volnočasové aktivity. Pro restaurační zařízení bych ukázala tady příklad. To je síť restaurací Beefeater. Takže ty mají několik restaurací po celé Velké Británii a když si sjedete tady zase do toho zápatí úplně dolů, tak tady máte Restaurant Accessibility, takže přístupnost restaurací a zase tady mají průvodce přístupnosti Accessibility Guide. Jo? Mají tady informace o tom, kde se dá parkovat, jak vypadá hlavní vchod do těch restaurací, jestli tam mají bezbariérové záchody, jak jsou přístupné bary a restaurace a tak dále. Jo? Takže tady to mají třeba v té restauraci tady. Ve Velké Británii ty průvodce přístupnosti shromažďuje organizace, která se jmenuje Access-able a takže restaurace ty vlastně dávají toho svého průvodce přístupnosti i sem, takže lidi, kteří mají nějaké zdravotní omezení, přímo to mohou najít i v této databázi, ale vlastně chtěla jsem vám ukázat, že ten systém je stejný, takže tohle je třeba restaurace Bar Grill 55, takže zase parkování, kde je vyhrazené místo pro invalidy, jak vypadá posezení v té restauraci, jednak bar, jednak potom stoly. Jak vypadá vchod do té restaurace. Jo? Tady je krásně vidět, že je tam rampa, nájezd, hezky vyfocené fotky celého toho vchodu. Tady další detail potom toho posezení. Je tady vyfocená fotka bezbariérového záchodu i s přebalovacím pultem, plus fotka klasických toalet a plus tam mají pak další informace. Takže to jsem vám chtěla ukázat jenom pro ilustraci, jak to je strukturovaný, jak to může vypadat. A ještě další příklad, to už bude poslední, je Moravské zemské muzeum. Tady zase další příklad toho, jak ty informace o přístupnosti mohou být. Samozřejmě ideální by bylo mít tady někde nahoře na liště, jak jsem ukazovala v hotelu Premium, ikonku toho průvodce, a nebo třeba tady v Navštivte nás ikonku průvodce, ale tady to mají zatím. Tady Muzeum bez bariér. A zase mají to tady teda rozlišené pro lidi s postižením pohybu, sluchu, zraku, takže zase, když to potom rozkliknete, tak tam mají tady konkrétně videoprůvodce, takže je vidět, do kterých expozic a jak se člověk s nějakým omezením pohybu může dostat. Tak a ještě úplně poslední bych vám chtěla ukázat hotel Vinice Hnánice, krásný hotel a jenom ještě pro ilustraci, jak to může být zavádějící. Takže hotel Vinice Hnánice, když se teda já chci vypravit do Znojma a hledám ubytování, najdu si tady krásný hotel, najdu si na pokoje a tady vidím teda různé typy pokojů. Musím dát někam na stranu, protože mě tady nejde s tou šipkou hejbat. Takže tady takhle, jo, je tady další dvoulůžkový, třílůžkový pokoj, čtyřlůžkový,
a tak dále, ale nikde ani zmínka o bezbariérovém pokoji. Předpokládám, že tady někdo z Hnánic je, takže neberte to jako kritiku. Chci vám jenom ukázat, jak potom lidé s omezenou schopností pohybu ty informace dohledávají. Takže já si potom najedu na uživatelskou aplikaci Vozejk Map a tady už ty informace najdu. Jo? Takže tady si přijedu na fotky a vidím, jaký je exteriér toho hotelu, jak se do něj vstupuje. Tady jsou ještě nějaké fotky z Google, tak já to přeskáču, protože to zase nepotřebujeme takhle detailně, jaké je posezení, jak to vypadá ve wellness, jaká je tam restaurace a ještě jak vypadá pokoj. Jo? Tohle je důležitý, takže vlastně je tady vidět ložnice bezbariérová a bezbariérová koupelna. Jo, a tady potom ještě vyfocen zase zvedák do toho bazénu. A na tomhle jsem chtěla ilustrovat to, že vlastně, když se podíváte na běžné stránky a nenajdete tam ty informace, tak si řeknete, aha, tak tenhle ten hotel nic k dispozici pro vozíčkáře nemá. Ale vidíte, že má. Jo, takže jde vlastně jenom o to si ty informace na ty webové stránky dát. Už jsem skoro u konce své prezentace, tak ukažte, co máte. Takže za nás ideálně vytvořit si průvodce přístupnosti, který jsme teďka probrali, dát si ho na své webové stránky, návody jsou zdarma, pošleme vám znovu odkaz. V rámci projektu vám můžeme průvodce teďka udělat zdarma, v češtině i v angličtině, takže pokud máte zájem, na konci prezentace budou odkazy, kontakty. Pokud chcete placenou službu nebo jste ochotni za videoprůvodce zaplatit, tak můžete skontaktovat Handmedii, což je vlastně organizace pod paracentrem Fénix v Brně, kteří vám mohou vytvořit krásný buď videoprůvodce nebo fotoseriál. Zdarma informace můžete publikovat na Vozejk Mapu. Vozejk Map je výborná uživatelská aplikace pro vozíčkáře, ale i pro další lidi, kteří jsou omezení v pohybu. Je to největší databáze bezbariérových míst v České republice. A co jako třeba majitel nebo provozovatel hotelu či restaurace můžete využít je, že když třeba dovedu si představit, že jste restaurace, nemáte tam své vyhrazené parkovací místo, tak můžete ve Vozejk Mapu krásně jednoduše najít, kde jsou nejbližší vyhrazená místa pro invalidy a dát si tam přímo pro klik odkaz, aby si lidé ta místa našli. Další možnost je třeba pro hotely, pokud chcete vlastně přitáhnout víc zákazníků se zdravotním postižením, tak Vozejk Map vám může zdarma vytvořit takzvaný embed, takže vám můžou vytvořit vlastně takovou mapu, výřez mapy ve vašem okolí, kde můžete mít restaurace bezbariérové, tipy na výlety a tak dále, takže potom vlastně můžete i zákazníkům nabídnout a ukázat, co v té vaší lokalitě mohou kromě ubytování ještě zažít. Tady máte e-mail vozejkmap.cz, je to zdarma aplikace, máme i webové stránky, je to velice jednoduché tam své zařízení vložit, vlastně je to podobné jako průvodce přístupnosti, můžete tam informace vložit a jak říkám, tu aplikaci využívá mnoho lidí s handicapem a hledá si tam vlastně bezbariérová místa v České republice. Jižní Morava bez bariér, to je úžasná iniciativa Centrály cestovního ruchu Jižní Morava, takže pokud máte bezbariérové zařízení, můžete si ho přidat, nebo bylo by záhodno přidat ho do tohoto portálu, tak aby si vás lidé, zákazníci s handicapem snáze našli. Propagujte také na sociálních sítích, máme teďka nový hashtag průvodce přístupnosti, aby jsme vlastně dali vědět uživatelům, zákazníkům, že informace o přístupnosti najdou na vašich internetových stránkách. Tak a to je ode mě vše. A pokud máte dotazy, klidně zvedněte ruku nebo si vemte slovo a k čemukoliv, co bylo doteďka řečeno nebo co ještě nebylo řečeno a zajímá vás, tak se můžete ptát. Já jsem jenom teda chtěla komentář, že ty dotazy nejsou v chatu, dotazy nejsou.
klidně, kdybyste někdo cítili, že byste chtěli, nemusíte mít dotaz, můžete mít komentář, tak se klidně zapojte do diskuze. A my, protože víme, že vlastně se ta naše slibovaná hodina blíží ke konci, tak já bych přešla ještě k poslední části prezentace, kterou jsme vám chtěli ukázat, která už se netýká tolik průvodce přístupnosti, ale popisuje Znojmo ještě z jiné stránky. Tak, vydržte chviličku, tady teda máme, že nejsou žádné dotazy z publika. Ten evropský projekt vlastně kromě toho, že zabývá se teda dostupností zařízení, tak má velký úkol podívat se také mimo město. Protože když si představíme třeba Brno, Vídeň, perfektní bezbariérová města, můžete navštívit spoustu míst, spoustu památek, pohybovat se, MHD a tak dále, ale je taky dobré dostat se někam ven. Pro nás byla výzva představit si Národní park Podyjí a Národní park Tajatal jako jedno spojené území a podívat se také do přírody a zkusit vymyslet, jestli vlastně mají vozíčkáři šanci se dostat také někam mimo město, památky, restaurace a tak dále. Byli jsme ve Znojmě už několikrát, tohle je náš s úsměvem řečeno mapovací tým. Máme tady kolegu z Národního parku, který nám vlastně vytipoval ty trasy podle, to už je asi taková složitější mapařská práce, podle sklonu, kolegu z CEPy, testera, tady tým nás mapařů a také kolegyně z Weinviertlu, protože jsme vlastně dělali cesty na české i rakouské straně. Najednou tohle je jenom nějaká ukázka z toho, jak se vlastně v přírodě dá pohybovat, mapa toho, co jsme si udělali třeba za výlet, i když třeba, dejme tomu, se smutným koncem, protože vyhlídka je tady, kde stojí všichni ostatní a kam se vozík už nedostane. Zajímavé místo k navštívení minimálně ve srovnání jako v evropské úrovni památník železné opony. Toto všechno, včetně vašich hotelů, restaurací, muzeí a tak dále, je zaneseno v takzvaném Web Accessibility Viewer, což je evropská aplikace nebo aplikace toho projektu, ale pokud se přesuneme potom na lokální úroveň, tak my jsme se rozhodli ve spolupráci s Turistickým a informačním centrem ve Znojmě udělat leták, který se jmenuje Znojmo bez bariér. Vy vidíte zatím jenom jeho náhled, protože to není finální verze, proto tady ještě ten draft, ale jedná se o nějakých 6 vytipovaných výletů, kde se dá projít, podívat, je zde naznačená obtížnost. Vezměme to, že tam, kam se dostane vozíčkář, se pohodlně také dostane rodina s kočárkem, takže vlastně lze se na to podívat i tímto způsobem. A příští rok na jaře bychom chtěli ten leták finalizovat, dát do tisku a rozmístit jako jeden z informačních materiálů v informačních centrech města Znojma. Případně i dál ještě o rozmístění a výtiscích budeme ještě jednat. Toto všechno realizujeme pod projektem Střední Evropa, místa dostupná všem, CE Spaces for All. Nejsme v tom projektu sami. Tady v té česko-rakouské oblasti je jako pilotní území zaznamenána oblast Znojemská a Recu. Zároveň ve stejném projektu zpracovávají polští kolegové oblast Řešova a na slovinsko-chorvatsko-maďarské hranici se vlastně zpracovává podobné území. Jestli je pravděpodobné, že o nás neslyšíte poprvé, protože ve Znojmě už jsme v květnu uspořádali veřejný seminář, už jsme udělali několik setkání ve Znojemském pivovaru, protože je tam pěkná bezbariérová místnost v centru města.
tak projekt už realizujeme vlastně od loňského jara. Teď jsme skoro na konci 2. roku, ale důležitou informací je, že projekt běží ještě do února příštího roku. A my vlastně nabízíme to, co jsme tady ukazovali na příkladu hotelu Premium. Máme tady znojemského rodáka, spolupracovníka, který vlastně může u vás v lokalitě přijít a podle toho průvodce, který třeba, možná to teď na vás bylo hodně informací, ale který vám pomůže rozluštit, co je vlastně potřeba. Pomůže se vám podívat na pokoj a na restauraci očima vozíčkáře, tak jak ukazovala kolegyně Maruška. Prostě ne každá fotka je užitečná, jo, a ne každá informace je užitečná a je to jenom o tom to hezky vyfotit, správně to popsat a umístit na stránky tak, jak vám dovolí třeba váš řekněme, šablona vašeho webu. Nemusí to vypadat stejně jako v hotelu Premium, může to vypadat prostě trošičku jinak, ale je fajn dodržet těch nějakých 6 kategorií, pokud se bavíme o parkování, přístupu, restauraci a tak dále. A vlastně pokud něco třeba nemáte nebo něco nesplňujete, stačí to uvést a přesně tak, jak bylo už opravdu několikrát zmíněno, nechte na tom turistovi, ať se rozhodne, jestli je to pro něj dostupné nebo není. Tady je kontakt na Marii Scott z České asociace paraplegiků, která vlastně celou prezentaci vám ukázala. A mějte prosím na paměti, že tedy evropská dotace nám běží do února příštího roku. Do té doby vám můžeme zadarmo pomoct a pomoct vám vypublikovat to, co jsme tady ukazovali, tak je to taková nabídka ke spolupráci a výzva. Jsme na konci našeho webináře. Rychle se mrknu, jestli ještě se objevily nějaké dotazy. Nejsem si jistá, nevidím. A díky. Díky za komentář, to potěší. Takže říkali jsme, prezentace je relativně objemná, takže ji umístíme i na stránky CENIE, na stránky CEPI, pošleme vám odkazy, odkud stáhnout. Stejně tak ty průvodce přístupnosti, protože snažili jsme se je dělat jednoduché, stručné, nicméně vždycky má ten průvodce aspoň 5 stránek, takže nechceme vás zahltit, chceme vám pomoct. A ubytování má 5 stránek, no, jinak jsou kratší. No tak díky. Díky za zpřesnění. No a my se v podstatě můžeme dostat tímto na úplný závěr. Prezentace mně se nedaří dostat tam, kde tu prezentaci mám. Tak. Tam, fajn. Takže tady už jenom kontakty na nás, dopíšeme sem i kontakty na ostatní kolegy a kdykoliv vás napadne nějaký dotaz k tomu, co jste dneska slyšeli, budeme moc rádi, pokud o tom řeknete třeba svým kolegům, dalším spolupracujícím, pokud tu informaci rozšíříte dál. Měli bychom v lednu zorganizovat ještě 1 nebo 2 identické semináře, takže pokud byste chtěli někomu doporučit, že tohle jste viděli a přišlo vám to užitečné, tak my vás budeme držet v mailing listu a o webináři se ještě dozvíte. Tímto bych vám chtěla popřát krásný advent, poklidný závěr roku letošního a možná zbyde teď už prostor na rozloučení. Děkujeme i za komentáře v chatu. Tak já se taky rozloučím, přeju vám krásné Vánoce. Mějte se hezky. Nashledanou. Nashledanou. Nashledanou.